Ahoj, děti. Na straně 51, nadepsané D7, jsme už u třetího cvičení a vidím opět číselnou osu. Já si myslím, že tohle už zvládáte perfektně, takže vás nebudu rušit nějakým povídáním a vyzvu vás k přerušení videa a potom zkontrolujeme řešení. Výborně tak slibované řešení, tak zmenšíme, aby to bylo pěkně vidět. Tak, čím jste začali? Samozřejmě s přečtením zadání úlohy. Spočítej, nakresli a napiš. Takže jste počítali, zaznamenávali na osu a my si teďka vše zkontrolujeme. Takže u červeného příkladu byl výsledek 1, 10 minus 9. Ano, a ta jednička je i hned za nulou. Tak, potom čtyřka. To je výsledek zeleného příkladu. 14 minus 10. Ano. Tak já bych ale tu čtyřku možná dal trošku více doleva, ale někde tady by měl, měla být. Tak potom až do deseti nic. 11. Co to je šedý příklad? 20 minus 9. Ano, ano, 11 je ihned hned za desítkou. Tak potom by tady mělo by se vejít ještě 12, 13, no tak 14, dobře, to je žlutý příklad 12 plus 2, 14, sem by se měla vejít 15, 16, 17, hmm, hnědý příklad 18 minus 1, tak to je bez debat, mezi to 18, 19 by klidně mohla být malinkovíc vpravo, a to je modrý příklad 10 plus 9. Výborně. Tak, jestli jste umístili čísla podobně na tu číselnou osu, tak si myslím, že to máte správně. Hlavně ty výsledky. No a kdo to má na té ose také takhle umístěno, tak mám z toho velikou radost.